Dámy a pánové, vítám vás u páté série Strangers and Dragons s názvem Dvě přání. Chtěl bych vás tady všechny moc přivítat a hlavně bych chtěl poděkovat našim patronům, kteří nám stále posílají více a více těchto grošů. Tento pytlíček bude brzy plný. A pokud chcete, přispějte nám také. Mějte se hezky a užijte si sledování. Naše družina ve složení kněz Kirael, válečník Borgaš, válečník pirát Ruprecht, zloděj Gard a bard Artemian zažili krušné dva dny. To, co začalo jako rutinní lov na ohnivého leguána na neznámém ostrově, se proměnilo v boj o přežití. Kněz Kirael v ztraceném chrámu nalezl pozůstatky po původu svého boha stvořitele, ale než stihl nalézt všechny odpovědi, sopka ostrova explodovala a všichni museli běžet jako o život. Vteřiny před smrtí Kirael ve své hlavě zaslechl hlas neznámé dívky, která ho nabádala k průchodu neviditelnou bariéru, která odolávala působení lávy. Ukázalo se, že jde o bariéru právě boha stvořitele. Bohužel Kirael neměl dostatek sil, aby dokázal skrz bariéru dostat všechny členy své družiny. A proto družina ztratila svého prvního člena, barda Artemiana. Dnes poprvé hrajeme v dračí hlídce, dobrodružství s názvem Dvě přání. Sledujte a uvidíte. Nacházíte se 10 minut po té, co vás Kirael, svůj stvořitelé, dostali skrz bariéru. To, co za váma zbylo, kromě Artemiana, je láva, která vytekla do zhruba výšky 4 metrů, kde zamrzla na kámen. To, co ještě před 10 minutama bylo burácení ohně a burácení živlu a lávy, tak v tuhle chvíli je tišící se bouře. To znamená, vy sedíte za bariérou, už téměř neslyšíte to, co se děje na druhé straně. Sedíte uprostřed prostoru, kde je sežehlá tráva, sežehlá vegetace. Přesto tam rostou nějaké výhonky travin a kolem vás je ticho. Les před váma vypadá relativně normálně na to, že všude kolem bouchá láva. Za váma teda zamrzá peklo prakticky. Přišli jste o člena své družiny. Co jsou vaše první okamžiky? Jakmile se ta situace trošku uklidní, všechno se přestane třást a, jak jsi říkal, zvednu se, ještě pořád hlavou v dlaních, nervózně udělám dva kroky sem, dva kroky zpátky. Chvíli je ticho a pak z ničeho nic pěstí přímo do toho tvrdlého kamene. Zatraceně! Fláknu to tam takovým způsobem, až vycákne krev z té ruky. Mám to za dva. Výborná práce. Chtěl jsem to říct taky. Předběh. A takhle jenom odkapává ta krev. Rekele, co blázníš? Takhle... To se nepomíš. Nemělo stát. Tohle se vůbec nemělo stát. Celá tahle výprava byl jeden velký omyl. Hele, já za to nemůžu. Vypadalo to jako dobrý kšeft. Skvělej kšeft, přímo. Trochu za to můžeš. Dovol? Copak? Já jsem vymyslel to, že nás stihne nějaká šílená bouře, že tohle to všechno dopadne tak, jak to dopadlo, že Artemian skončí tam v tom šutru. Ne, za to nemůžeš. Ale můžeš za to, že to tvoje hamižnost a chuť po zlatě donutila a přemluvila, aby jsme všichni jeli tady chytat nějaké debilní ohnivé ještěry. Vždyť to bylo na to můžeš ty! A je to tak! Ty ho taky už nech. Vole, si zlomíš ruku a... Myslím, že to obviňování nikomu nepomůže. Artemian by pohl nebem a zemí, aby tě dostal zpátky, když jsi zemřel. Teď je pryč. To je fakt. A když mě to mrzí, mě to vážně mrzí. Bolí mě to tak jako vás, tak byl jeden z mých nejlepších přátel. Teď před pár minutama jsem ho viděl, tady, stát. A teď je tady jenom kus šut. Ale nemělo se to stát, neměli jsme sem vůbec jezdit. Bylo to jako vždycky.
všechny výpravy začínají tak, že Ruprecht něco vymyslí, ale jde to jenom o tom, aby jsme někde zase vydělali zlato, zlato, zlato. Ale ty peníze byly tak jednoduchý, tak Aho, snadný. To je úplně jedno, že byly jednoduché, snadné. Nikdy to není jednoduché, snadné, když jsme všichni pohromadě. Nikdy. Kolikrát, když jsme spolu byli, bylo něco jednoduché a kolikrát jsme z toho vydělali nějaké peníze? No. Nikdy jsme žádné peníze neměli a hlavně ne, nikdo kromě tebe ty peníze nechtěl. A jdu pryč. Normálně si jdu sednout na zem k té bariéře. Budeš sedět teda v zádech bariéře. Jo. Dobrá. Co zbytek? Margaši, počkej, to je jako... Ne, nech mě být teďka, nech mě být. Nego, neber si to tak. Musí schládnout. Pro každého to bude teďka těžký. Každý to musí řešit po svým sobě. Zatímco se v tuhle chvíli nějakým způsobem utišíte, protože vstřebáváte myšlenky, které se točí kolem Artemiana a výpravy jako takové, tak si všimnete, že ty máš ještě hůlu, veď svojí. Mm-hmm. Všimnete si, že vršek Kirailovy hole začíná lehce zářit. Vyráží z něj takový drobný světýlko, který hodně připomíná to, co stvořitel dělá se svojí barvou. To světle modrá. A míří to směrem k nedalekému lesíku, odkud postupně vychází postava. Už na první pohled je evidentní, že to není reálná postava, že je tvořená tím světlem, to znamená, navíc to světlo míří k Kirailovy holi. Mm-hmm. A je to postava dívky. Ty už když ji vidíš, tak máš pocit, že víš, o koho jde, přestože jsi ji nikdy neviděl, přestože jsi ji vlastně jenom slyšel a ona ještě nepromluvila, tak cítíš určitý napojení na sílu stvořitele, která, ať už tomu říkáš stvořitel, nebo v tuhle chvíli Sargas, podle těch pozůstatků, který jsi našli v chrámu, tak je to prostě ta síla. Kráčí relativně pomalu a kouká směrem na vás. Zvednu tu hůl. Tak, odsákám tu krev šťastné ruky. Měl by se vylečit. To je úplně jedno. A ruka ti nebude sloužit za chvíli. Spíš mě zajímá, co se děje teď. Co to u všech mořských panen je? Ve chvíli, kdy dojde na 10 kroků od vás, tak zastaví. A vykročím na tebe. Jsem to si domyslel. Vykročím pomalu k ní. I když víceméně jsem ještě plný sil, jako zdravý, tak nějak mám, tak se o tu hůl opírám, jak kdybych prostě byl zraněný nebo něco, nejsem, prostě je to jenom otázka vůle, že se přemlouvám do každého dalšího kroku aktuálně. Docházím úplně k ní. Ahoj, Kiraeli. Já ani nevím, proč znám tvoje jméno. A ani nevím, proč tady jsi. A ani tví společníci. Ale jsem ráda, že tady vidím někoho podobného jako já. Je mi hrozně líto tvé ztráty. Je mi hrozně líto, čím jste si museli projít. Já, kdybych mohla, tak něco udělám. Ale ta síla, která tu je slabá a proto musel do z vás zůstat venku. Na druhé straně. A proč jsem to nemohl být já? Protože tvá moc byla potřeba k udržení této stěny. Měl jsem to být já. Ano. Má moc byla ta, která nestačila k tomu, aby se všichni dostali dovnitř. Vím, cítím to ze tvého srdce, vidím to stejně jako ty asi. Možná vidíš do toho mého. A proč zrovna on? Protože si to vybral. Protože ze všech z vás... Já jsem byl připravený zůstat venku. Byl jsem připravený na to venku zemřít. Proč on? Byl první. Mohl to být kdokoliv. Ale každý si vybírá. On tu volbu udělal teď a určitě si ji nevyčítal. Kdo jsi? Moje jméno je Ivistria. Patřím k místnímu lidu. My věříme v to stejné, co ty. My tu žijeme s tím, v co ty věříš. Proto jsou tu ty stěny. To je tu ta stěna, kterou jste prošli. A proto je tu ještě jedna několik kilometrů tímto směrem,
která je těsně obemknutá kolem našich vesnic. Přichází chvíle, a to je možná důvod, proč jste tady, kdy stěny slábnou, protože my s naším Bohem máme ujednání. A k němu teď dochází. Proto se bariéry otáčí. A je možné vstoupit dovnitř. Obvykle to možné není. Já se přiznám, že ničemu nerozumím. Nevím, co se tady děje. Nevím, co to má co dělat s náma. Ani nevím, proč jsme tady. Já myslím, že to s vámi ve skutečnosti nic dělat nemá. Prostě jste přijeli a dostali se sem. Já to nevím, stejně jako to nevíš ty. Já sama jsem sama s touto vírou. Já jsem sem nepřišla proto, abych ti řekla, že jsi dítětem poselství nebo čímkoliv jiným. Já jsem sem přišla, abych si promluvila s někým, od koho bych mohla potřebovat slyšet. Protože já sama jsem uprostřed rozhodnutí, které nevím jak. A vidíš, jak tohle říká, tak ten hlas postupně slábne a to, co řekne potom, už je jenom šepot. Tady ona ti chce sdělit, ale její postava postupně mizí. Ty cítíš, že ty máš ty svoje dary, to je dovednost, že jo, knížská, máš na trojce, že jo. To znamená, ty i cítíš relativně, odkud to vychází. Ale máš pocit, že vlastně jak ona mluví a teď, když to zavnímáš zpátky, tak zjistíš, že to poslední dvě minuty, co říkala, tak postupně slábne, jako kdyby prostě neměla moc síly na to, aby ti to dořekla všechno. A každopádně po těch slovech, který jsi slyšel naposled, tak ona zmizí, rozplyne se a to světlo, který z ní vycházelo, se ti vrátí zpátky dole. A točím se k ostatním. Co se to tady děje? Kam jsme se to dostali? Tak to spíš řekni ty nám, není to ten tvůj bůh, stvořitel nebo tak někdo? Já upřímně nevím, co si mám myslet. Ale jestli je pravda, co říká, měli bychom vyrazit na druhou stranu ostrova. Protože loď už nemáme. To ne. Jo, to si pamatuju. Jediná naděje asi může čekat tam. Jak se chceš dostat skrz tu 4metrovou lávu? To odkud ona vyšla, tak bylo z druhé strany. Jo, když to představíš, tak vy máte stěnu, za kterou je v téhle straně láva, která natekla nahoru, tam zatvrdla. Jenom teda v určitý části, ty normálně o 10 metrů dál vidíš zpátky do lesa, který tak nějak už plápolá jenom. A vy stojíte a pak vlastně v tomhle směru ona vyšla. A to je ten les, který relativně vypadá, že je v pohodě, ale ještě jste ho neskoumali, to znamená, nevíte úplně přesně, jenom tak máte povědomíhle kytky a mrtvý Artemian, že jo? A tam už ona vyšla. Okay. Ten Artemian tam je? Poznáme ho v tom, nebo ne? Je to ne, to nemáte šanci. To je v té lávě než teď. No, já jsem řekl, že by náhodou tam byla, nevím, socha nebo něco, že by to bylo zajímavé. Ne, ne, ne. kdo máte něco s přírodou, alespoň na trojce? Nebo dvojka by mi stačila. Přežití v přírodě, příroda jako taková, stopování, cokoliv. Přežití v přírodě, dvojku. Jenom postřeh leda. To je všechno? No. Přesto máš pocit, že tu panuje najednou relativně bezvětří. A dokonce i větší ticho, než bys asi čekal, že by mělo v lese bejt. Tím, že máš dvojku, tak si úplně nejsi jistý, co to znamená, ale víš, že to není úplně správně. Jo. A možná i jako, co se týče toho, že je to někde jakoby uprostřed lesa, nebo víc jako na pláži, nebo... Hele, vy jste prakticky utíkali z té sopky a mohli jste utíct třeba 500 metrů, než vás to chytlo z druhé strany, přičemž na pláž to bylo kilometr a půl. Jasný, ještě další. Že... To znamená, jste prostřed. Spíš uprostřed, mimo tu sopku někde na straně. Jasný. Jestli budeme brát, že sopka byla uprostřed ostrova, jakože asi byla, tak jste spíš v džungli, než k pláži. Okay. Každopádně teď máš pocit opravdu, že ten vítr, který aspoň mírnej, nebo šustění listí, zpět ptáků, prostřed pekla asi ne, ale zvířata, cokoliv. No to není slyšet. A jak říkám, máš dvojku, takže máš pocit, že to není správně. Ale víc ti neřekl. Okay. Ale je to tady nějaký divný. Ani ptáčka tu neuslyšíš, ani vlásek se nepohne. Vždyť to takhle není normální. Já to furt ještě pozoruje. Všechno kolem sebe? Tak si hoď na postřeh. A provedu. Zatím si to hoď, co ty? Nebo vy dva? Já jsem
Tehdy Aron dostal do ruky dýku, kterou jako mám jinak zbraně a věci u sebe nemám, protože a dojdu k tomu místu, kde jsem naposledy viděl Artemiana, tam prostě bodnu takhle tu dýku do země a šáhnu do kapsy, kde jsem měl sepsanou nějakou jako jeho píseň, kterou jako, kde ten, byla to prostě jako taková nějaký hrubý náčrt nějaké písně. Prostě někdo šli jako klínači, teda zložiteli. No tak slavná píseň, které jsme se poprvé jako potkali, tak jako vemu a tak to tam jako strčím k té dýce prostě pod to a zašeptám. Odpočívej, ustvořitele, drahý příteli. Těším se, až mi opět zapiješ své nejlepší písně. A prostě uroním slzu, vstanu, nenechnu se. Roň. Tak jdem. A ještě Gard, mezi tím, co teda děláte všichni tohle? Chce něco speciálního? Já to budu sledovat a vstřebávat to ještě. Situace jako takovou. V tom případě hod? Moc pět. Smrti. Pět? Poslední dobu. Fajn. Pět je, ty sedíš, nebo vlastně nesedíš, by to dělal Kirel. Já jsem seděl. Ty jsi seděl. Tak jak sedíš, tak sedíš v té půdě, která je sežehlá asi několikrát. A jak tak jako by máš položený ruce na zemi, tak máš pocit, že to, ten popel, který máš tu hlínu pod tím, takže je relativně provlhlý. Vodou. Což je zvláštní. Asi pro tebe. Ale jako jsi viděl pět, tak víc nevíš. Jo. Tak já se zvedám, protože vlastně oni říkali, že budou chtít jít. A já chci vlastně podívat ty ruce, které mám vlastně mokré od toho popela té hlíny. Jak je možné, že mám úplně mokré ruce? Ta půda je nasáklá vodou. Ten, když tady hořil, nebo kolem dokola. Zkuste to. Šáhnu si na když se podívám tu hlínu a můžu využít třeba to přeští přírodě. A chceš řešit přímo hlínu? Jo, chci řešit, prostě vemu takhle, zaberu do té půdy. A jako zkusím, jestli mi přijde jako normální, nebo... Hele, Ruprecht si sedá do hlíny, začíná tam hrabat, vypadá to, že i ví, co dělá relativně. Máte v plánu někdo něco dalšího? Tak jako, koukám. Já na to koukám jenom, když to komentuju. Jasně. Přežití v přírodě, jasně, obratnost nebo odolnost, aha. Dobře, takže vyber, jestli je to spíš obratnost nebo na odolnost. A přežití v přírodě? Tohle bude asi obratnost, že jo? Asi spíš obratnost, přežíváš. Dej mi k tomu inteligenci ve skutečnosti. Dobře, v pořádku, tak mám 10 plus 2 je 12 a moje inteligence 0, takže 12. Zhodil 10. Ano. Okay. Dobrý, to tomu krání. Začneš zkoumat tu hlínu, ale velice brzo ti to dostane spíš k tomu porostu. Jak tak k tomu jdeš? Na první pohled si všimneš, že ty kytky a evidentně to produkují nejenom květiny, ale především stromy. To se k tomu dostaneš. Zjistíš, že ty stromy všechny, když se teď na ně opravdu soustředíš, tak víš, že to dřevo, které mají kolem sebe, respektive ta kůra, tak je napuchlá, jak kdyby tady byla hodně dlouhá a vlastně loupe se. Když se podíváš za to, tak si všimneš, že za tou vlastně rozpadající se kůrou, tak už je připravený strom, který má červený dřevo. A zároveň, když jdeš dolů na zem, tak si všimneš, že opravdu okolo těch stromů je té vody úplně nejvíc. Jak kdyby ten mechanismus toho stromu se připravoval na něco, co má přijít. Přece jenom ten les tady stojí, přestože je nevedle sopka, že jo? Jasně, takže jakoby nasával prostě tu, ale tu vodu to tak, a jakoby ten strom jakoby rostl jako zevnitř toho předchozího ano, stromu. Ano, všimneš si, že tam je opravdu červený dřevo a okolo něj je velká vrstva kůry, která ale už tak nějak jako vypadá, že se jí moc nechce. A zároveň kolem toho stromu těsně začíná vlhnout. Čím dál tím víc vlastně. A asi se to už přeneslo i někam až k Borgašovi. Chlapi, tady je to fakt nějaký strašně divný. Tady ta příroda, ty stromy tady rostou úplně, úplně podivně. Podívejte, tak jako odloupnu kus té kůry. To odpadne. To úplně samo. To není normální. Tady to prostě je to hrozně divný. Já stromům teda moc nerozumím, takže nevím, co se mi snažíš říct teďka. No podívej, tady to vypadá, jak kdyby ten strom jako rostl nějak zevnitř, jakoby se, já nevím, připravovala ta rostlina na nějakou velkou změnu nebo něco podobného. Myslíš, jako kdyby svlékala kůru? Jo, tak trošku, jak kdyby se strom choval tak trošku jako had, ale to přece není normální. To není normální. Co je tady normální?
A podívejte, tak jako šáhnu do té nejvlhčejší prostě jako půdy, takhle to jako vytáhnu a takhle prostě vymačkám prostě tu vodu. Vidíte, jak to tady je, jak kdyby tady čerstvě pršelo a přitom tady nepršelo už jako nějakou dobu. A je to jenom kolem těch stromů. Já se jenom v rychlosti, jak jsme tam, sundám sekeru, přiložím k tomu stromu. Nic se neděje, ta sekera by, pokud by tam byla magie, tak máš pocit, že by ta sekera měla zazářit v tomhle případě. Já, tak nevybruje. Dobře, tak nevybruje ti nic. Tak si vrátím zpátky a... Vypadá to jako přirozený proces. Jo, okay. Vypadá to, že ty stromy jsou zvyklé na to, že tady jednou za čas bouchne sopka. Asi se tohle stalo poprvé. Příroda se naučila si s tím nějak poradit. Asi bych se u toho dlouho nezdržoval a vyrazil. Jakož tomu nerozumím, nemám námitky. Dobrá. Takže se balíte a směřujete asi směrem, který si nějak vycítil, předpokládám. Vyrazíte teda tím směrem a necháte se vjíst Kirele. Což se vám asi ještě nikdy nestalo, takže to pro vás nový. Zeptám se, máte někdo postřeh aspoň 3? Já mám 4, myslím. 5. Wow, 3 jenom. 4 mám. Hele, tak jako zakladu. Asi si taky potom jasně. Tak jelikož Kirel teď vede, tak si toho nevšimne, protože přece jenom soustředit se na nějakou vlnu mentální není úplně jednoduchý, zvlášť když ti slábne. To znamená, jsi to ty, kdo vlastně relativně rychle pochopí, proč ty stromy dělají to, co dělají. Možná si to spojíš. A to, že si všimneš dýmu. A všimneš si ho prakticky ze všech stran. Jo, jak jdete, ono ty stromy nerostou úplně blízko sebe, což je taky poznatek, který získáš teďko. To znamená, neexistuje tam nahoře něco jako klenba stromu, že by to bylo zastíněné jako slunce nebo tak. A opravdu si všimneš vlevo, vpravo, všude okolo tebe, že se zvedá clona dýmu a je třeba od vás 500 metrů. Odhadem, hodně hrubým odhadem. Ale vypadá to, že je to možný. No. Připadá mi to jako spíš, že je to až za tou bariérou, nebo spíš vevnitř? Teď, když se zeptal, tak máš pocit, že možná i vevnitř. A ve skutečnosti v tuhle chvíli taky zároveň začneš cítit mírný větřík. Možná nám ta bariéra tady padá. Měli bychom sebou hybnout. Vidíte ten dým všude okolo? A mám takový pocit, že ten les začíná hořet už i v bariéře. Podle vzdálenosti. Možná proto ty stromy pouštějí tolik vody, aby se ochránili před žárem. Ale to by dávalo smysl. Ale jo. Měli bychom sebou hejbnout a rychle se někam schovat. Nebo něco to zjistit, co se děje a podobně. Tak bychom měli přidat. Vyražme. Není na co čekat. Dobrá. Budu to dál sledovat. Jasně. Vybíháte? Mhm. Nebo zrychlujete tempo? Já bych se asi nebál běžet. No, určitě. Jaký jako? Jako síly máme plus. Plné vlastně, že jo, teďka, takže jde jenom o morálku a jenom o morálku. Teďka nám očividně jde zase možná o život, takže asi radši zrychlíme. No. Každopádně. A zjistíte to velice záhy všichni ostatní. Ve chvíli zrychlíte, začne se prudce oteplovat. Ta clona toho dýmu, když si všimne ty ostatní, se přibližuje směrem k vám prakticky ze všech stran. A zároveň začíná foukat vítr. Tím, že běžíte, není to úplně jednoduchý se orientovat, zároveň sledovat, co se děje a zároveň se nějakým způsobem krejt, tak já budu chtít vás hod. Postřeh? Ne. Chci, aby si Kirel hodil na tu svoji mystiku, nebo to, co tam má jako směřování, a vy ostatní chci, abyste hodili atletiku, výdrž a přežití, nebo cokoliv, co je s přírodou, a ty hody si rozdělte mezi sebe, jednou kdo s ním obrhá, ale každý padne jednou. Máte na to teď. Takže třikrát mám hodit. Ne, každý hodíte jednou, ale jeden z vás bude házet na atletiku, druhý z vás bude házet na výdrž a třetí z vás bude házet na přežití. Já hážu atletiku. Kolikátku máš? 4. Taky. Dobrý. Výdrž mám na 3. Já mám. Nemě taky můjte, já ještě. Úplně ty samé čísla mám, takže je to asi úplně jedno. Já nemám přežití. Už máte minus 1 ke všem hodům teď. Tak já jdu na přežití. Já už mám hozeno teda. Dávno. 12 atletika. Výdrž 8. Co dolosti? 20, 3, 5, 15. Přežití přírody. Okay. Desítka, krásná desítka. Dobře, hele, hrnete se rovně prakticky bez jakýchkoliv problémů, protože zatímco Kirel vás vede, tak ty udáváš tempo, někdo pozoruje okolí a někdo se snaží udržet prostě stromy od vás. Říká, tady doprava, doleva, běžím prostě. Nicméně zhruba 5 minut později, když máte za sebou takřka 500 metrů, víc možná, klidně i kilák, tak ta clona toho dýmu přijde a začíná si sedat. To znamená, vy přestáváte vidět a ta orientace začíná být horší. Logicky.
už začínáte cítit i žár, to znamená, oheň se přibližuje relativně rychle. A vy jste momentálně, sami sebe nacházíte uprostřed týmu a vidíte zhruba na dva kroky před sebe. Je tma nebo jeden? Jeden, ale začíná se stmívat právě tím týmem. Můžeme něco vidění ve tmě? V tomhle chvíli asi ne. Dýmne, no. Vidění v kouři. Beru nějaký šátek, kus nějaké látky, utrhnu si prostě a kleknu si k zemi, najdu prostě strom tam, kde je jako nejvlhčí, pořádně to prostě provlčím. Dejte si před ústa nějaký šátek. Já by to zastavil ten tým. Prostě to navlhčím na tohleto a prostě to taky. Dobrý nápad, utrhnu si rukáv, druhej. Taky si vezmu. Uděláme všichni, no. Namočíme do nějaké vody a dáme si a pokračujeme dál. Držte se při zemi, držte se dole, než tam padne dým. Musíme být vedle sebe, musíme být, když vidíme na 2 metry, nemůžeme být od sebe. V tom případě pořád mluvím, vedu, jakoby za mnou, držte se do země, držte se dole, tam na vás dým nemůže, držte se za mnou, nechoďte daleko. Výborně, tak díky té vodě a díky tomu mluvení máte ke všem hodům teď plus 2, ke kterým budou následovat v rámci této akce. A akci to stejný, co jste házeli předtím, zase si to můžete přerozdělit jinak. Od něj chci to jasný, aby si můžete rozdělit ty tři hody, jak jsem říkal. Jak atletika přežití, vydrž. Páč, jsem jediný, kdo to má zda. 8. Vydrž, atletika. Okay. Plus 2, ještě si, jestli si spočítat. 10. 10. Vydrž 13. Atletika 10. Plus 2, takže 15. 11 přežití. Jasně. Takže to, na čem to vázne, je trošku Kiral, který ztrácí směr, přece jenom začíná hořet okolo. Na druhou stranu vás stále vede, máte pocit, že rovně, ale ono v tom dýmu se trošičku poznává. Nicméně dostanete se z něj, protože dokážete vykličkovat kolem takové malé stráně, kde se to začne sypat dolů. A ve chvíli se dostanete ven, kašlete, že jo, ale máte naštěstí ty šátky, tak zjistíte, že už hoří. V tuhle chvíli prakticky všude kolem vás, ty stromy vždycky chytnou, je tak pochodeň. Na druhou stranu prostě vidíte, jak se odpadává ta kůra, která se tam všude sype, ale evidentně ten strom to nějakým způsobem je schopný zvládat. A na zemi, tím jak je tam vlhko, tak se nic moc neděje. Přesto je všude kolem vás žár, vy uběhnete dalších 500-600 metrů a zjistíte, že se dostáváte k místu, kde přes cestu leží třeba 3 kmeny, které asi chytli, asi se nějak vyvrátili. To znamená, ta cesta, kam byste teď v tuhle chvíli měli jít, tak je zahrazená 2 kmenama, pod kterýma je trošičku místa, je otázka, jestli je to bezpečný v tuhle chvíli. A když se podíváte nalevo, napravo, tak tam jsou křoviska, který hořejí. To znamená, máte teoreticky možnost tak, nebo okolo hledat cestu, nebo cokoliv jiného, co vás v tuhle chvíli napadne. Ok, já udělám to, že je tam furt ta mokrá půda, jsou tam někde stromy. Vyvalím se prostě v tom bahně, to je úplně to. A když vidím vlastně ty křoviska, které jsou vedle těch klád, tak normálně jako tím, jak jsem podsadí ty a veliký, tak zkusím prostě ty křoviska, které plaplají, někdy prorazit, proběhnout, aby se tam prostě jakdyby udělala díra. Sice nevím, co je zatím, ale prostě zkusím. Takže skrz křoviska a prostě jedeš. Jo, já bych si tam prostě... Tak výdrž? Jo, 12. Okej. Okay. Tak Borgaš vybíhá, asi se nějakým způsobem vyvál v té hlíně, takže je relativně mokrej. A vyloženě projede jak tank tím křoviskem, dělá tam díru. Ty sám prostě najednou nic nevidíš, je ti teda horko extrémní, máš to za 2. Ale po asi 30 metrech, kdy opravdu to prosprintuješ, tak se dostaneš zase do volnějšího prostoru. Oni teda jako to úplně nevidějí, ale... Já běžíme za ním, děje se, co děje. Ale já volám. Jsem tady, pokračujte za mým hlasem. Pokračujte za mým hlasem. Něco prostě, že jo... Uděláme to podobně, ale nejmokřejší místo prostě. Já jenom běžím, ale podívejte. Jasně, takže všichni ještě neházejte, všichni hodíte na výdrž. Podle toho, jak běžíte kolem sebe, všechno pod 10 je, za každý jedna pod 10 je minus život a předtím, než hodíte, tak si můžete přidat někomu jinému. Znamená, můžete si dobrovolně ubrat 1, 2 nebo 3 a přidat 1, 2, 3. Já už jsem si hodil. Já ne. Já mám 11. Jasně, tak vy dva si to můžete, jestli chcete. Já mám 12. Tak já mám... Tak máš smůlu a musíš prostě sám o sebe. Na začátku 6 plus 10, takže 16. Ale tak absolutně bez problému, držíte se při sobě, asi jste už taky provolili lehce a probíháte skrz. Pak asi následujete dál. Běžíte opět, máte pocit, že říkala kilometr a půl, že běžíte k něčemu. Teď vám to úplně nepřijde. Kolem vás to zase padá, ale směřujete se rovně, jak říkám, stromy jsou daleko od sebe, takže to se i relativně dá. Zase dalších 500 metrů, už relativně kašlete a všímáte si, že Kirel začíná lehce zpomalovat. On si to asi neuvědomuje, protože nevypadá na to, že by nějak reagoval na cokoliv, ale je evidentní, že ho to vysiluje. To, co se děje.
a v tu podobnou a stejnou chvíli uslyšíte dusot. Příroda, znáš, to znamená, je to dusot kopyt a ozývá se třeba 100 metrů před váma a směřuje směrem k vám. Je tam nějaká něco jako cesta? Nebo... To úplně není. Jak říkám, je to řídkej les, křoviska, stromy a spousta dýmu, to znamená, úplně nevidíš. Nicméně ty kopyta, je to patrně stádo a míří asi k vám. Zastav. Hej chlapi! Slyšíte to? Ano. Jo, teď už jo. Rychle námo! Ke strum, okamžitě. Jo, to je dobrý nápad! Já ještě tady na té straně do kraje, tak si doprava ke strumu. Pojď, skočím si. Otázka je, že stromy nehoří, jo? No, jako splašené stádo, je splašené stádo, jestli je to něco, co zdrhá před ohně, tak já tam stát nechci. Na zemi nehoří, říkám. Ne, radši asi u stromu, já utíkám taky ke stromu. Ke stromu? Když si každý vyberete nějaký velký kraj. Fajn, jste. Ideálně ten kraj nehoří teda, no. A čekám. Já teda jenom tak jako jsem lehce vykouknutý a čekám, co přijde. Jasně, tak si postřehy. Jasně? A si vyberete strom nějaký hezký. Kdo máte, na 10, mi to neříkejte. Ale Ruprecht se pohybuje jako absolutní genie, vy vidíte prostě, že... Ten se tam vylezl z jeskyně, že běhá najednou po největší pět. A Ruprecht běží, vyskočí a schová se tam za strom. Tenhle je úplně ideální, obrovský, hustý. A my jste zavolali dva. Čtyři? Osm. Ajks. To znamená, vy dva jste v pohodě, najdete si dobrý strom, opravdu dobrý, ale všimnete si, že zhruba 10 metrů od vás, kde se schovává Borgaš s Kirelem, ale nepřijde vám, že sedí úplně dobře. Jo, ty stromy jsou buď tenký, jako v případě Borgaše, který úplně neodhadl tloušťku a nemá úplně ten správný odhad na to zvíře, tak Kirel ten zase je vlastně až moc daleko, protože jeho strom hoří poněkud víc, to znamená, on už je třeba v místě, kde by se to zvíře mohlo vrátit zpátky, vy jste zhruba od 10 metrů a zvířata se přibližují. Můžete na to reagovat ještě. Borgaši! Stolejte se pořádně! Pojď sem, je to moc malý, tady je velký, dělej! Kam sem? Sem ke mně, pojď za hlasem, tady. Od něj jsi třeba 5 metrů. Králi, musíme jinam, jsme to blbě. Pojďte sem, jdeme. Poslouchej sem. Já se kouknu na postřeh, co mají kolem sebe, abych mohl rovnou rychle říct, kam můžu skočit. Kolik to můžeš? 12. Hele, najdeš místo. OK, tak jim teďka zařvu, ty běž tam, prostě doprava, 10 kroků. Jo, doleva, dopředu, 5 kroků a zůstaňte tam. Doleva, 10, 5, jo, jasně. Chápem to? Jasně, ale přijde vám, že nějak asi jo. A vypadá to, že se i radně trefilo, protože když měte lepšího místa, takhle, když to objektivně zhodnotíte, skočíte za něj, je to zhruba 10 metrů od vás, pak už běží ty sudokopitnice nějaký, je to něco velkého, laňka, těžko říct, ale je toho hodně. Zvíří to právě, laňka asi je blbost, to velká laň prostě. Nevíš, ale má to box, čtyři nohy, něco na hlavě a běží to prostě pod tebe. Já čekal stádu bínku. Že laňka v džungli? Spíš nějaký pakoně nebo něco. Tapíři. To zvíře se čtyřmarováma. Jedno, počasujte laňky. Každopádně máte pocit, že kdyby teď Gart nezakřičel, tak jste to k ním měli šanci stihnout. To znamená, teď vám zachránil prdel, tak říkajíc, a to stádu prostě proletí, jejich třeba těch kusů je třeba 100. Se to prostě provalí a v tu chvíli, když uběhnou, tak vy vylezete, zjistíte asi dobrý. Navíc vám ještě hezky udosili tu jednu před váma, takže máte šanci se zase jako směřovat dopředu. A to my uděláme. Já tak řeknu, co je divné, že ta zvěř běží do toho žáru. To je taky divné, ne? Jsou to zvířata, utíkají před vohně. On ten žár je všude. Okay. Jenom jak je to daleko, tak jste relativně schopni se s ním pohybovat, navíc jste si vzali šátky, takže dobrý. Zvířata jsou trošku splašení a prostě běží někam. Nečekáme na nic. Jasně. Králi, kurva! Běžíme. Ale teď už je to relativně v pohodě. Běžíte a blížíte se. Najednou slyšíte, že ty stromy jsou dál a dál od sebe, takže patrně se dostáváte ven z té džungle. A až k místu, kde si všimnete neviditelné bariéry číslo 2. Je úplně stejná jako ta první. Všimneme si neviditelné bariéry. Ano, přesně tak. Takže teďkon už tvoje Google začíná reagovat. To znamená, ona ti začne lehce svítit a přestože ta bariéra je neviditelná, tak tam prosvítá modrá a navíc už víte, na co se máte koukat. To znamená, ty přibíháš k ní. Co děláš? Já ji nazdvihnu pomocí svého le a v duchu si říkám, tak kdo to bude teď? Dovnitř! Všichni dovnitř! Hele, nadzvedává ji, vidíte, jak vrávora. Jako
opravdu jí začíná zvedat a sám tak jako komíhá okolo, ale zatím drží. Nečekejte na nic, dovnitř! Moje šipka. To tam taky. Výborně, hele, běžíte. Já jsem udělal to samý. Kdo jde poslední? Já to musím zavřít. Já ho tam vtáhnu. Já jdu jako první, já jsem zbabilec prostě. Úplně jako poslední, ho prostě chytím za flíger a vtáhnu ho dovnitř. Poslední to teda nevyšlo, ale... Což se ti nakonec povede. Zdá se, že tentokrát má dostatek síly, ačkoliv sám je relativně v hajzlu. Ani tam neskoušej zůstat. Já jsem neskoušel ani minule. Nakonec ho vtáhnete ho dovnitř, vlastně odpadnete, ta bariéra se vama zavře, všimáte si, že i ty plameny v tuhle chvíli, když jakoby olíznou tu bariéru, tak ona se lehce rozsvítí a nepouští je za hranu. Znamená evidentně to nějaká, asi spíš pořadí druhá, což odhadnete, není to jako, že byste vyšli zase ven. Tady totiž vypadá, že oheň vůbec není. V tu chvíli ale Kirel padá na zem, opravdu vyčerpaný, je to poznat, protože už po druhý, vy jste viděli, co to s ním udělalo poprvé ta bariéra, teď se to stalo znova. To znamená, není to asi pro ně úplně jednoduchý. Tak k němu přiskočím. Jsi v pořádku? Hej chlapi, máte někdo vodu? Vodu. Určitě mám vodu. Vytávám. Já nemám nic, já nevím, jak víc. No, si vlastně nemáte. Jsme dostali vodu od těch ještěrů. A to nám vlastně někde zůstalo, ne? Kde? Tady v Prašnách, to všechno mám, já vám kde pompa, máte všechno, co všechno máme, když jako táme batovi od tebe, že? Co jsme byli ve vesnici, Rupre, tak jsme nic nestratili. No, Rupre, no, akorát. Prostě vytáhnu z Prašny z flakon vody, a co mám to je rád. ten jejich s těma kytkama, že jo, co jsme takrát propuštěli. Tak to úplně odzátkuju a tam je, já nevím, třeba sedmička, tak to vezmu úplně. A úplně to liju, to se je. Víte, co to je, probo? To je Kentus. Opravdu. Ne, tak to přesně se stalo. Teďkon konečně máte čas si sednout a vydechnout si. Protože to peklo za váma zmizí, vy najednou zjistíte, že je tady svěžejší vzduch, žádný zatuchlý. Všimnete si, že pod váma je tráva, která vypadá úplně normálně. A zelená, krásně, není mokrá nic. A vidíte i slunce nad váma, znamená stromy jsou pryč a jste na nějaký lopce. A ty cítíš uvnitř sebe. Ta síla toho stvořitele, po případě Sargasse, je úplně na tobě, jestli tomu budeš říkat tak nebo tak. To je v podstatě jedna ta samá věc, jestli jsem to dobře pochopil. Tak. Jenom to dotáhl jiný svatý, který to vydával za něco dalšího. Ale víceméně je to jedna ta samá věc. Cítíš, že ta síla v tobě je v určitém rozporu, jak kdyby prostě si teď potřeboval spoustu svojí moci právě na tyhle průchody a navíc navedení někam, kde nevíš, co je. Ale na druhou stranu tě to nabíjelo, protože jsi s tou bariérou šel do kontaktu a navíc máš pocit, že se přibližuješ k něčemu, co tu sílu znázorňuje a co jí jakoby, že jo, něco, co tu sílu přesně tak reprezentuje. To znamená, v tuhle chvíli si napiš, že dokud si neodpočineš, tak budeš mít ke všem hodům minus 2, ale, to je ta jedna stránka, ale máš možnost si dvakrát hodit s výhodou, což je plus 5. Jo. Na cokoliv budeš házet, tak máš standardní minus 2, ale pokud se rozhodneš, že ne, tak dvakrát za před odpočinkem, můžeš mít místo minus 2 plus 5. Rozumím. Jo, je to ta yin-yang věc v tuhle chvíli. Tak, a v tu chvíli konečně máte možnost si sednout, zase si vědět aspoň na chvíli. A než si cokoliv řeknete a otočíte se, tak si všimnete, že pod kopcem na podloukou, tam se svažuje dolů, u takového údolíčka, je to velmi malebný. Všimnete si opravdu, že ty stromy jsou krásný, že jsou tam jabloně třeba, ale nejsou tam jabka, které jsou takhle pochodilé. A všimnete si, že dole v tom údolí je vesnice. Je daleko, to znamená, nedokážete to poznat, ale to, co si všimnete, že uprostřed té vesnice je taky kamenný pilíř, na kterým sedí další kamenná deska, patrně, možná přirozený, možná ne. A vypadá to, jak kdyby z ní tryskala voda a ta padala dolů v té vesnici.